Takže ahoj, vítám tě u mého 6. vlogu a zase budeme vyrážet klasicky na ten můj oblíbený stoják s tím, že dneska to bude jen taková jednonočka. Půjdu si sednout teda do klacků, takže bude hodně nošení, ale může to přinese ovoce, tak se ozvu vody, ahoj. Tak jsem přijel k vodě, kamarádi mi to museli pomoct nanosit, protože jsem sedřený jak blázen. Nosili jsme celkem daleko. Hele, kde jsem mrsknul? Tam mu to přesně pošlu. A jsme tu, ukážu místo. To bude konečná. Bude to jenom jednonočka, ale bude to jako blázinec. Je kamarád můj, nejlepší ty vole. Největší svině převlečená za kamaráda. Tak jsem to rozbalit a ozvu se za chvíli. Tak máme zavezeno, nahozeno teda. Hned po náhozu, když jsem si namotával nový vlasec na naviják, tak jsem měl záběr. Normálně mi to narovnalo ruku a jak jsem měl v jedné ruce prut a v druhé ruce druhý prut, tak mi musel kamarád povolit brzdu, protože by mi to normálně urazil hned. Ale je tady utržený plankton, nebo co to je, nějaký vodní hnízdo, nebo vodní umělý ostrov takovej a je utržený a nafoukaný ke břehu a hned mi tam zajel a utrhl se mi tam. Ale to byla hned pěkná ryba, no, tyhle. Okolo těch 10 kg mohla mít určitě, no, protože fakt pěkná ryba. A od té doby už se to ani nehne, no, tak uvidíme, co bude dál a snad něco přijde, no, bylo by to pěkný. Tak máme tady setmění a je to pořád bez záběru, já mám poslední dobou takovou smůlu, že kam přijdu, tam netahám, to je nějaký znamení, Každopádně ten jeden záběr, jak jsem říkal, byl slušný, ale to bylo celý, no, ale jinak je to úplně o ničem zatím. Uvidíme, ryby byly nahoře, na hladině. Teď se, jak se setmělo, tak se přestali ukazovat nahoře, tak uvidíme, jestli se potopili a budou ke dnu a budou žrát, no. Tady také to mám nastražený. Ve vodě to mám, protože tady je to fakt samý bahno. To je strašný. Uvidíme, jestli to něco vezme. Nějaký bazmek. Tady jsou vlastně takhle klacky, tady tuď, až nahoru. A já to obchytávám okolo nich, no. Klasicky to vždycky vozím tamhle z těch míst před ty klacky jakoby nahoru. A teď to obchytávám ze stran. No, tak uvidíme, jestli záběr přijde, jestli ne. Tak zase budu za okurku a jestli jo, tak budu mít radost. Držte palce. Tak první kapřík. Trošku jsem pozměnil taktiku. A 10 minut po náhozu tam byl. Sice prděla, ale první ryba je tam, tak je to super, tak snad přijde nějaký větší. Má to tady nějaký bolavý, ale už se mu to hojí, tak je to dobrý, nebudu to moc šahat a pojďme pustit kluka. Tak máme tady dalšího násaďáčka, vyháčkám rovnou ve vodě. Ať ho nebereme na břeh zbytečně. Se blbej, ty vole. A pryč. Čau, bratranec. Tak máme ráno, skoro poledne už, 10:30, teď jsem stával. Večerní záběr. Akorát ty prckové dva, jinak nic.
ráno taky nic, no, tak jak nám to nejde. Tady jsme takhle spali, strašný punk, na bahně jak blázní, strašný. Budeme balit a zase někdy. Čáves.